Tak to, co jste tady slyšeli, to lehonké zamlaskání a taky smích, tak to už je náš host, kterého jsme avizovali. Vynikající bubeník Mike Terrana. Mike, you're welcome. Thank you for welcoming me. Tak a teď se bude ozývat i ženský hlas, protože my tady máme i naši Ivanku. Ivanko, i tobě ahoj. Ahoj. Protože já, který anglicky umím jenom fuck you, sabáka a babuška, tak tady překladatele potřebuju. Tak, Mikey, vítáme tě ve studiu. Bubeník Samouk, co tě přivedlo k tomu, že se sáhl na bicí a prostě řekl si, budu bubnovat? Welcome you here in the studio. What brought you to start with the drums? You know, I don't really know. I wanted to play guitar when I was a kid. Nejsem si úplně jistý. Chtěl jsem hrát na kytaru, když jsem byl dítě. Because the guitar was an instrument of evil. Protože kytara je instrument ďábelský. But for some, that's not funny. There's nothing funny about evil. Tam není nic směšného na ďábelství. Why is he still laughing? Okay, I think he's evil. Prej seš asi ďábel. He's an evil DJ. I started playing drums to a Rolling Stones song in the back seat of my mom's car when I was 5. Když mi bylo 5, tak jsem na zadním sedadle mámina auta začal hrát na bubny při písni Rolling Stones. A to už nezůstalo. And that's what you kept. That's how it started. I realized I could keep rhythm. Tak tam jsem poznal, že dokážu udržet rytmus. And then when she heard me doing that, she told me to stop. Když mě máma slyšela, tak mi samozřejmě řekla, ať okamžitě přestanu. That was 50 years ago. She's still telling me to stop. A to bylo před 50 lety a stále jí to drží. Stále mi říká, že mám přestat. It's not funny, evil DJ. My mother loves me. A poslechneš... Listen to me. Maminka mě má ráda, nesměj se mi. Já se nesměju, jenom se zeptám, jestli i dneska maminku poslechne. Asi ne. Are you still listening, your mom? As always? Am I listening to... I actually don't listen to anyone, and I think that is the secret of rock and roll. There are no rules. If you listen to someone, you're going down. So I do what I want, even if it's wrong. No, já myslím, že hlavní krédo je neposlouchat nikoho a nikdy, protože to je hlavní motto rock'n'rollu a já si vždycky dělám to, co chci. Jakmile někoho začnu poslouchat, jdu dolů. Aha, dobrá. This is why they kicked me out of medical school. To je důvod, proč mě vyhodili z medicíny. I'll be honest with you. I didn't want to be a drummer. I wanted to be a male model. Wow. Prej, nechtěl jsem být nikdy bubeníkem, chtěl jsem být modelem. Modelem? Yeah, model. And I was going to modeling school. Začal jsem chodit do školy pro modeling. But they threw me out. Ale vykopli mě. You think that's funny, evil DJ? Myslím, že to je směšné, ty ďábelský DJ. Yes. They threw me out because they said I was ugly. Wow. Vyhodili ho, protože si mysleli, že je škaredý. I'm going to tell him a joke right now. I had to get a physical. You know, I'm 55 years old. I needed a physical, complete physical. Je mi 55, jdu vám říct vtip a potřebuju být v dobré fyzické kondici. Okay. Yeah. Okay. Dobrá fyzická kondice. Cvičíš několik hodin denně, tím se udržuješ ve fyzické kondici? Are you exercising several hours a day? That's what keeps you in good physical condition? I'm exercising 24 hours a day. Cvičím 24 hodin denně. I bez spánku? Even when you're sleeping? Yes, I have a special exercise that I do that I don't think I can talk about on the air. Mám speciální cvičení, které fakt bych nerad komentoval do vysílání. No, I'm a vegetarian. I'm working out in the gym 6 days a week, running, playing drums, that kind of stuff, riding my bike. Je vegetarián, cvičí každý den, jezdí na kole a hraje na bubny. Toho drží v kondici. Cvičí několik hodin, jaké má sousedy, by mě zajímalo. Když cvičí na bicí. Well, he's asking, you practicing the drums very often, every day and all the time. What's your neighbors like? Do they like it? I don't have any neighbors and I don't have any friends. Nemám žádné sousedy a nemám žádné přátele. That is the beauty of being a professional drummer. Actually, I don't practice in my house because it's insane. I mean, you hit a snare drum, it's 120 dB. That's the sound of a jet engine. So you cannot do that in your apartment or your home, really, if you're close to people.
že doma necvičí, protože když začne opravdu naplno, tak je to více jak 120 decibelů a to je jako auto nebo letadlo, že v plném výkonu, takže to doma nedělá. So I go to a practice room and I practice. Chodí do cvičební místnosti a tam cvičí. Soundproof. Co se týká bubeníků, tak někde si řekl v jednom z rozhovorů, že s pozorováním ostatních bubeníků se taky učí. Učí se od někoho konkrétního, anebo prostě kouká jenom kolem sebe, jak kdo bubnuje. In some of the interview, you said that you are learning when you're watching other drummers. Is there anybody around you concretely who's the teacher for you right now, who you're watching? Oh yeah. Well, you know, sometimes I was born in the 60s and grew up in the 70s and stuff. So now with YouTube, I can go back and I can watch a lot of old drummers that I grew up on, but I was too young to really understand what they were doing. Narodil jsem se v 60. letech a vyrůstal v 70. Takže teď z YouTube, to je úžasná věc, kdy koukám na všechny ty staré hudebníky a bubeníky, kterým jsem nerozuměl, když jsem byl mladý, a od těch se učím. Okay. So I'm a rock drummer, you know, but when I was a kid, I saw Buddy Rich, who I think is probably the best drummer in the world, and I didn't understand it because I was too young. But now when I watch Buddy Rich, I understand many things. Největším učitelem pro něj je momentálně Buddy Rich, kterému ale vůbec nerozuměl, když byl mladý, když on hrál, ale teď je to pro něj velký vzor a rád ho poslouchá a učí se. Terrana Band, to je kapela, která se dnes představí v Ostravě. Majku, představ nám projekt Terrana Band. Can you tell anything about the Terrana Band project? Yes, I can tell you that the Mike Terrana Band is the best band in the world. Můžu vám říct jedině, je to nejlepší grupa na světě. Why? That's a good question. I cannot answer that. No, we're a rock band. You know, it's the band is formed basically around the genre of 70s style rock and roll. Je to skupina, která se formuje kolem roku 70. let, rock and rollu. Yes. You know, I was very influenced by Led Zeppelin, early Van Halen, all that kind of stuff. Really cool three-piece rock and roll bands. You know, bands like Triumph. Byl jsem inspirován tady těmi, které právě vyjmenoval. Yes, yeah. Rush, and I wanted to do a three-piece band, keep it simple, make some simple, straight-up rock and roll. That's what it is. That's what the band is. Okay. Rádi hrajeme jednoduchý rock and roll. Tak, takže to není tak, jako když si řekl kdysi v jednom z rozhovorů, že dnešní hudba je studená, že ti vadí, že je všechno počítačem upravené. In one of the old interviews I heard that you said that you don't like the music these days because it's cold. Everything is made in computers. Only rock and roll. Yeah. Well, I think a lot of music, even pop music, is now made in computers. If you go back and listen to the old disco, it's made with real people. It's better, you know. It's just, I think what happens when you use machines and computers, it sterilizes everything, which is good if you're going to do open heart surgery, but not if you're going to listen to music, because music is about human emotion. No, myslím si, že i v popu tenhle trend je a spousta hudby je děláno počítačem, což ztrácí tu lidskost, což je takové sterilní. To je dobrý při operacích srdce, ale určitě ne v hudbě. Představ nám svoje spoluhráče tohohle projektu. Can you tell us more about the people who do this project with you? Yes, I found these guys. I'm currently living in Italy. I live in Tuscany, which is like in the middle of Italy, and I found a guitar player, singer Fabri Chiarelli and Alberto Ballotti I can repeat their names, so you don't have to say their names, but I found these guys in Milano, and we've been working on this project. We started 1 year ago, last summer. Momentálně žiju v Itálii, v Toskánsku, a tam jsem našel 2 své spoluhráče, kteří se mnou teď na tomhle projektu dělají, a jsou to Italové. Okay. Jste na turné, jaká je atmosféra? What's the atmosphere on the tour? It's pretty good so far. Everybody's happy, and I think the crowds are really cool. The people seem to enjoy themselves, and I think it's an entertaining rock show. So we're all having a good time. We're all happy to be here. Já myslím, že atmosféra je perfektní. Lidi to mají rádi, baví je to. Ta hudba, kterou děláme, se jim líbí a atmosféra na všech těch koncertech byla perfektní. Co máš radši, vystoupení v klubu, klubové záležitosti, anebo velká pódia na festivalech? What do you like most? The club scenes or the huge festival?
stages? Well, the clubs are cool because we get closer to the people and it makes more of an impact, and then you can meet the people after the show. Festivals are also cool, but it's a completely different animal, and the crowd is very far away and there's more people. I actually prefer the clubs. I think it's more fun to be closer. V klubech je to super, protože vidíš na ty lidi, kterým hraješ, cítíš tu jejich energii, můžeš si s nimi povídat a po představení se s nimi můžeš potkat. Festivaly jsou obrovské, tam je prostě obrovská masa lidí, není to tak osobní, ale je to taky super, nicméně já upřednostňuji klubovou scénu. Kdo má v kapele hlavní slovo? Je to týmová práce nebo je Mike lídr? How is it in the band? Who's got the leading word? Is it a teamwork or you or who? Well, yeah, it is a band. It's a real band. But I am I guess you could say the main force behind it. I'm paying for everything. I finance the recording. I'm doing all the business end of the band. And we wrote the music together. So in that sense, and musically and artistically speaking, it's a real band. Everything gets done together. But the business end of it, the recording, I'm basically the record company. There are no more record companies anymore, so I'm doing all that work on my own. Je to skupina, takže my fungujeme jako skupina, hudbu děláme společně, domlouváme se na tom, jak to bude vypadat a co budeme hrát a jak. Ale já to celé financuju, takže řeším obchodní věci, řeším nahrávání a všechno tohle, ale fungujeme. Naším hostem je v této hodině Mike Terrana, v podstatě šílený bubeník. Translate. You are a crazy drummer. That's what he just said. All drummers are crazy. All drummers. Všichni bubeníci jsou šílení. Ne každý bubeník dokázal bubnovat víc než 3,5 hodiny v kuse, protože absolvoval 3 vystoupení a show. Not every drummer can be in a row for 3.5 hours. Like you. Vizovice 2010. Yes, when I broke the record. You know, when I was a kid, I had a lot of energy. I was a sportsman. I used to play ice hockey. I used to love ice hockey. I still skate and stuff. And I guess my approach to drumming is very athletic. So. Že když jsem byl mladší a dítě, tak jsem hodně sportoval. Hrál jsem hokej, lední hokej. A ta energie ve mně zůstala podobným způsobem bubnuju. Takže mám takový sportovní styl. Dobře. Je nějaká speciální příprava na třeba ten rekord nebo vůbec na koncert? Do you have to prepare yourself any special way to break the record or whatever like that? Yes, I had a very beautiful pair of black woman's lace underwear that I put on before the show. Krásné spodní prádlo dámské černé krajkové a to je to, co mě připravit. That is not funny, evil DJ. I was not wearing women's underwear. I mentally prepared myself to destroy the drums. This is serious business. Ne, já jsem si to spodní prádlo neoblíkal, ale mentálně jsem se musel připravit na to, že zničím ty bubny. To je cesta, jak prolomit tyhle rekordy. No, the only thing I really did to prepare was, I was running and training in the gym, and it was a hot day, but I think I did okay. That was about it. Ne, úplně vážně. Jediné, co jsem pro to dělal, je, že jsem se udržoval v kondici, běhal jsem, abych byl v pohodě. No a pak jsem prostě měl hodně těžký, ale dobrý den. Dobrá. Mike Terrana, nebo jsi členem řady projektů, kapel, prostě toho na opravdu Guinnessovu knihu rekordů. Je vůbec něco, čeho by se Mike Terrana chtěl zúčastnit v současnosti? You are part of many projects and bands, and is there anything you would really like to do in the future? Oh yes, I have a new project that I'm working on. Perhaps some people have seen the last thing I did with Tadia, the Beauty and the Beat DVD. Určitě, jasně, že je spousta věcí, které bych chtěl dělat. Mám nový projekt v hlavě a myslím, že spousta lidí asi vidělo nebo slyšelo projekt s Tariou, Kráská zvíře, které jsme udělali. Yes, and in this DVD I was singing. I sang Fly Me to the Moon by Frank Sinatra. And so my dream and my next plan is to make a Sinatra cover song record, swing music. I will play drums on it and I will sing on it, and you will buy it.
Na základě tohodle, v tomhle projektu jsem zpíval píseň Franka Sinatry Fly Me to the Moon. A na základě toho chci udělat jazzové LPčko, na kterém budu hrát na bubny a budu i zpívat. A ty si to koupíš. Yes. OK. Dotaz od jednoho z fanoušků. Jo? There is a question from one of the fans. Je Tarja i v soukromí tak dokonalá jako na pódiu? Is Tarja even in a private, not just on the stage, so perfect as she looks like on the stage? Přijde mi jako z jiného světa. She looks like from another world. Is that true? She is from another world. No, I'm kidding. Actually, what you see on stage is pretty much how she is. She's a very nice person, very beautiful, and yeah, she never makes any mistakes. She's not like me. Tak, jak vypadá na pódiu, tak taková opravdu je krásná, je perfektní, nedělá žádné chyby. Není jako já. Dotaz pokračuje. Majku, máš děti a taky bubnujou? There is another question from a fan. Do you have kids? Do they do the drums too? I did have children, but I ate them. Měl jsem děti, ale snědl jsem je. No, I don't have any children because I can't find a woman to have sex with me. Ne, teď opravdu nemám žádné děti, protože jsem doteď nenašel žádnou ženu, která by se mnou měla sex. But if I do have children, I'm going to make them work. I don't care if they're girls. They will have to have mohawks and they will play drums and they will work for me. Jakmile budu mít jakékoliv děti, tak je přinutím pracovat. Ať už to budou holky nebo kluci, tak prostě budou hrát na bubny a budou hrát pro mě. Aha. No, seriously, I don't have kids and I don't really have much time. I'm never home. And yeah, that's a whole different lifestyle and it's really, I just don't have time for that kind of stuff. So I'm always on the road playing drums. The drums are my children. A teď úplně vážně, nemám děti, nejsem doma, skoro pořád jsem na cestách a hraju na bubny, takže bubny jsou moje děti a... Jak relaxuje Mike Terrana? How do you relax? You ask a lot of dirty questions. No, actually where I live near the sea. And I know you think I'm a crazy wild guy, but actually I'm not drinking, I'm not smoking, I'm not eating any red meat. I like to go to the beach and I like to read. It's very peaceful and very quiet, and that's how I spend my spare time. Žiju blízko moře, nepiju, nekouřím, nejím červené maso, takže zbožňuji trávit čas u moře, čtu knihy a odpočívám, to se mi líbí. Nenapadlo tě, Majko, že bys někdy udělal něco podobného jako Dave Grohl, který po rozpadu Nirvány odešel z bicí, vzal si kytaru a postavil se před mikrofonem? Did you ever think of doing something so like Dave Grohl, that when he left Nirvana, he stopped playing on the drums and he went to sing? Did you think about that, doing something? Actually, no, I've never thought about that. I mean, I'm not really a song composer. I wrote the lyrics for the project, the Terrana Band project, but I'm not really a song composer. I play some piano and stuff. But David Grohl, he's a songwriter. He's also a very good singer, a great drummer, and I think it's amazing that he's had such great success with Nirvana and then gone even further with his own band. So, but I never thought of myself as that kind of an artist, but he definitely is. Ne, nad tím jsem nikdy nepřemýšlel. Já umím hrát na bubny a skládám sem tam nějaké písničky, slova, ale nekomponuju, respektive naopak, skládám písničky, ale ne slova, takže jsem nad tím nikdy nepřemýšlel. Dave je skvělý bubeník, hraje skvěle na všechny ostatní nástroje a umí ty písničky skládat. A je úžasné, že co dokázal s Nirvánou a že pak ještě dokázal postavit svůj vlastní projekt. Nad tím jsem nepřemýšlel. V jednom z rozhovorů jeden z fanoušků Mikea Terrany prohlásil, že je rebel. Cítíš se rebelem? In one of the interviews in a few past, somebody said that you are a rebel. Do you feel like a rebel? Actually, yeah, I do. I mean, even when I was a kid in school, I always went against everything that I was supposed to be doing. Everybody else was doing something I thought was just boring,
And I actually think that the people who break the rules or who think outside of the box, those are the people that change the world, and those are the people that are doing things that are exciting and interesting. I think anybody can just wake up and color in the lines, and follow the rules. Ano, cítím se rebelem. Už když jsem chodil do školy, tak jsem vždycky šel proti všem pravidlům. Všichni kolem mě dělali to, co měli, jenom já ne. Ale já si myslím, že tihle lidi tvoří svět, ti, kteří myslí mimo tu krabici, ti, kteří vidí ten svět kolem, mimo ty pravidla. Ono je jednoduché vzít pastelky a vymalovat to, co je uprostřed čar, ale já si myslím, že je důležité, že ti, kteří kreslí mimo ty čáry a mimo ty pravidla, tak ti si ten život užívají a dělají ho. I just want to say, like, maybe people see me play drums and they, you know, I'm not really the most technical drummer in the world, but I think what I have is a personality. So. Že nejsem úplně asi nejlepší bubeník na světě, ale mám svoji osobnost. Prostě hraju osobitě na ty bubny. And this is something you cannot learn in school. I know they have schools for rock. They have rock and roll schools now, you know, but that doesn't mean you're going to be a rock star. A to si ale myslím, že dělá správného rockera rockerem. Ony jsou školy, ve kterých tě naučí rock and roll a hrát, ale to z tebe rockera neudělá. Yes, I know. So the way I'll just finish this. The way I look at things is, even when I was younger, I just kind of understood something, that your life is short. You're lucky if you live 70 years, healthy 70 years, and if you want to do something, go and do it right. Víte co, život je krátký. Máte kolik? Když jste šťastný, tak 70 let. A pokud ho chceš žít dobře, tak prostě běž a žij ho. Žij ho bez ohledu na pravidla. Nádherné. Za celou tu dobu, co jsi dneska tady, tak máš neskutečně výbornou náladu, úsměv. Čím si to udržuje, nebo jak to dělá, že je tak usměvavý? All the time you're here, you are very, you feel like you have fun. You're smiling all the time. How do you do that? I'm on drugs. Jsem na drogách. No, I don't do any drug. Well, I do some vitamins. Does that count? I don't know. When I was a kid, I like to tell jokes. I like to be happy. When I'm behind my drums, I'm happy. If I'm smiling, I see other people smiling, I'm happy. I talk to anybody. I think some people, they get a little famous. They think they're a rock star or whatever, and they start isolating themselves. I never did that. I just like to hang out and talk to people and have a good time. Doesn't matter where I am. I do it. Ne, na drogách nejsem, teda pokud se nepočítají vitamíny. Ale jsem šťastný, dělám práci, kterou mám rád a mám kolem sebe lidi, který mám rád a usmívám se a těší mě, když na můj úsměv reagují ti, kteří jsou kolem. Když se jednou za čas někdo stane hvězdou, tak ti lidi se izolují a prostě jdou pryč z toho života, vytváří si vlastní svět. Tohle já nedělám. Já mám rád lidi kolem sebe a prostě žiju. Za bubnem jsem šťastný a tak žiju šťastný život. And I'll tell you this, some people don't like me for this. They think that I'm joking around too much. I mean, if you want to have a good time, you can never have enough fun, as far as I'm concerned, you know. A někteří lidi mě za tohle nemají rádi. Myslí si, že z té legrace dělám až příliš moc, ale já ji mám rád.